Padovkyně. Tady železo, tady Ondra Závodský. A tady Natálie Závacká, vítám vás od dnešního videa. Dnešní video je Best Friends Tag. Oh yeah. Máme 8 otázek a prostě inspirovali jsme se teda Terry Blitzon, Gabriel Hetzel a Vaďákem, takže děkujem. Děkujem za otázky. Jsem Vaďák a smrdí mi kaďák. Takže děkuji moc za otázky a můžeme jít na to. Kde a kde jste se potkali? Tak tady tohohle znám od mýho narození. A tohohle znám z YouTube. A ještě ho znám z Kahoma, ho ještě znám. Jo, bydlí hned vedle nás. Já tady toto znám, jak jsem se s ním potkal v poradnici úplně. Mu byly 2 roky a jsem se narodila. No. A tady toho znám z YouTube. Je to velký frajer, dejte mu like. Jo. Albert. A ty? Nejfejku? No tak. Já jsem se s ním seznámil tak, že prostě, Jsme ti okomentovali video. no a taky jsem vás viděl na zahradě. To taky. Ale můžeš se koukat, když mluvíš, tak můžeš koukat na kameru. Ne, mně se tam nechce dívat. Dobře. Další otázka, 2. Oblíbená vzpomínka. Takže, Já s vámi nemám žádné oblíbené vzpomínky. Magor. Zdržuju se hlasování. Tak já s ním mám oblíbenou vzpomínku na toto video. Jo. A nebo na zahradě, když jsme si hrávali, když jsme byli malí. Tak to když bylo jsme byli dobrý. malí, tak jsme pořád rejpali do ní. To byly věci. A to byl život. No, tak jdem na 3. 3. otázka. Vysněná práce toho druhého. Takže ten nevím, co chce být a ten taky nevím. Já bych řekl, že tady to chci být koněčkou. Nebo popelářka. Ne, Ty nevíš, co doktorem. chci být? Vegetariánkou. Ne, veterinářem. Veterinář. No. Ne. A čím chceš být? Já chci vypracovat... Ne, až to řekne on, když tak vám to řeknu až A potom. ty budeš, nejfejku, ty YouTuberem. budeš, no, youtuber a taky architekt, aby pracovat bez tak se zvířátkama. Ano, zvířátka mám velmi rád. Takže já si chci vypracovat školu u koní v Kladrubech. Nechce. A chci dělat u koní. A chci jezdit závody. Ona No, z nich jí klobásy. Drezurní. Parkour nenávidím. Ona jí koňský klobásy. Nejím. A teď ty Co chci nejfejku. No tak ty chceš být popelářka, ty chceš být kadeřník. A tak to prostě Chci být je. youtuber. To taky. A ty chceš být čím? A čím chceš být ty? Ty jsem to říkala, ty. Čím chceš být ty? A čím chceš být ty? No, tak jdem na další otázku. Tak jo. 4. Co mi vadí na tom druhém? Mně na vás vadí všechno. Na něm mi vadí, že je to pěkný píp. Že je to i o něco větší jsem já než ona. Ne, dobře, na něm mi vadí, že je to můj brácha. Haha. A na něm mi asi nevadí nic, jinak by se s ním asi nebavila. No ani nebaví... Na ní mě moc nebaví, protože je moc malá, no. Vadí mě to, že je moc malá. Já jsem zase moc velký. No a to mě vadí, že je tak úplně stejně jak já a je nejlepší kámoš. To mě spíš nevadí. No, a teď ty. Nejfejku. No tak mě na tobě vadí všechno. A na tobě mi nevadí ani nic. Závada. Takže 5. otázka. Kde bys s ním strávil léto? Na Fordem. Druhým. Jo. Takže já bych s něma 2 nechtěla žít nikdy, protože na to mi nic nevadí a to je můj brácha, takže ne. Smůla. A já bych spíš s tím, s nejfejkem. Musíme to ale všichni. Mně se Se všema. nechce.
A to už nechci s tím vrškem. Mě to baví. To... Já s Nejfejkem bych to radši byl na Forcamp Musíš zde všema, ale všichni tři a s dohromady. Natálii taky. Ne, to úplně jedno. No, teď ty Nejfejku. No, tak já už jsem to vlastně říkala, s ní nechci být taky nikde. S ním chci být jako na Forcampu. To se nám splní. U jednoho videa víte, jak se na Forcamp dostat, takže možná se tam potkáme. Co říkáte lidi? 11.7. To video se jmenuje Hosté. Nejmenuje. V mém kanálu se jmenuje Host. A v mém for. Hosté. V mém host a camp. Já myslím, že bychom to ukončili, protože se mi potí hetka. To je jedno. Je jaro. Šestá otázka. Jsme teprve u 6. Oblíbený smajlík. Takže já mám nejradši oblíbenýho smajlíka. Tak buď brečícího, nebo se zalepenou pusou, anebo Můžeš jenom jednoho. srdíčko. Mně se líbí takový ten černý smiley. A jo, tam ten. Mně se líbí ten, co má na sobě brýle. No, to je ten. To má takový černý brýle. Tak, 7. Popište se jedním slovem. Hnus. Genius. Kdyby to byla nějaká moje kamarádka, tak řeknu Rostomilost, ale Ty nejsi roztomilá. toto je soused. A co to je bratr? Jednoduše. Zape. Toto je ségra, toto je soused. Je to Toto velký je borec. soused, toto je soused. Já jsem genius. Jste nevěděli. No, tak jdem na další. Poslední. Divné jídlo toho druhého. Já mám nejradši moučné červí, také hezky opražit. Fuj. To je nechutné jídlo jeho. Chutná to jako A školičky. toto, tento má nechutné jídlo, prostě jakože opečený kuřidílka, jenom v pece a teďka on to žere, ty vole, fuj. Tak. Moje Já teda mám- nejoblíbenější je pizza. Já vím, ale to není nejoblíbenější, ale divné jídlo na něj. Divné, tak to je držčková. Fuj. No, kuskus, Mám kuskus. to je blítí. Já miluju kuskus. Ale oni myslí jako tak, že to je nejoblíbenější neobvyklé jídlo. Ne, Jo. divné jídlo. Divné jídlo, co máš nejradši, jako nejradši, co máš divné jídlo, ne normální jídlo. co To máš neřešte. No prostě. A co Nebudeme ty to si... řešit. Já jako o vás. Mhm. No, tak ty jíš odpadky Já žeru odpadky, já mám. No. a oni takové ty delikatesy, jako jsou humor. Tak jo, to by bylo pro toto video vše. Mějte se hezky, lajkněte nám video a dejte odběr. A já to ukončím, ale děkuji, že mě jeden kluk inspiroval, jmenuje se Jakub Kolář, tak hlavně, že se na to díváš a budu pokračovat ve videích. Takže železo! Mějte se fanfárově.